přinesení bojového praporu zprava! Bravo! Leď! Sil armády České republiky nastoupeny u příležitosti předání funkce velitele pozemních sil. Pane náměstku, páni generálové, vážení hosté, vojáci. Scházíme se dnes na tomto symbolickém místě pro armádu zejména z důvodu předání funkce velitele pozemních sil. Funkce velitele pozemních sil patří těm klíčovým v armádě. Generál Kaleta strávil 40 let službě vlasti, službě armády České republiky a vždycky si počínal dobře a počínal si správně. Je těžké vyjmenovat za těch 40 let, co všechno udělal. Já si generála Kalety cením za to, že měl vždycky kamarádský přístup, držel slovo a když jsme se na něčem domluvili, tak to fungovalo. Pozemní síly převzal v nelehké době. Všichni víme, jak to bylo s rozpočtem armády, jak to bylo s bojeschopností a provozem a dalšími věcmi. Myslím si, že v této těžké době udělal to, co udělat mohl. Podílel se se svým týmem na přípravě koncepce výstavby armády České republiky a na dalších důležitých věcech. Každopádně bych z tohoto místa ti, Štefane, rád poděkoval za práci, kterou si odvedl ve prospěch armády České republiky a pevně věřím tomu, že i v budoucnu se budeme vídat. Generál Kopecký, nový velitel pozemních sil, zkušený voják, kterého respektuju, vážím si jeho práce, armádou prošel od základních vojenských funkcí, účastnil se operací od Balkánu až po Afganistan. Což si myslím, mu dává základní předpoklady k tomu, aby dovedně velel pozemním silám. Generál Kopecký se zároveň stává členem mého týmu, který bude společně se mnou a s dalšími lidmi realizovat koncepci výstavby armády České republiky, kterou připravil můj předchůdce. Pokud bych měl hovořit k vám, vojákům pozemních sil, mojí hlavní prioritou jsou ve vztahu k pozemním silám dvě základní věci. První jsou projekty s okamžitým efektem, kde bych do 2 let byl rád, to správné slovo je chci. Chci, ať vojáci armády České republiky mají základní taktickou výstroj, včetně balistické ochrany a všechno to, co k tomu potřebují a co potřebují k výkonu své funkce. V kontextu celých pozemních sil je pro mě naprostá priorita přezbrojení 7. mechanizované brigády na nový typ obrněného transportéru a posilování schopností pozemních sil. Stejně tak k prioritám patří výstavba nových útvarů a nových zařízení, kde na první místo stavím vznik ředitelství kybernetických a informačních operací,
protože žijeme v dynamickém bezpečnostním prostředí a v složité době a těm vývojovým trendům se musí přizpůsobit i armáda České republiky a připravovat se na válku budoucí. Druhá jednotka, na které v současné době pracujeme, je výstavba praporu logistiky, který by měl zabezpečit úkoly hostitelské země a podpořit celou logistiku armády České republiky. A v posledním momentě je to třetí manévrový prvek v podobě vzniku výsadkového pluku, kde by se rozšířilo portfolio celých pozemních sil. Jsem rád, jak už jsem řekl, že generál Kopecký bude velitelem pozemních sil a já mu přeju, ať se mu v této funkci daří. Děkuji za pozornost.